Felix Slováček mladší je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, Pavle. Co si cestou jsem poslouchal? Nic. Nic? A naposled? A naposled teď vlastně připravujem v hudebním divadle Karlín, připravujem muzikál Sněhovou královnu. Takže včera vlastně jsme měli zkoušku, projížděcí zkoušku, takovou s kompletní jako s hercema a se sborama, takže teď jsem toho vlastně plnej. A celou noc nemohl jsem spát. Měli jsme to vlastně dva dny za sebou a bylo to vlastně skoro celý den, pondělí, úterý, takže jsem vlastně úplně toho plnej a pořád mi to zní v hlavě a nemůžu se z toho zbavit. A to byla teda pracovní věc a taková ta, kde jsi udělal radost a něco si spustil nebo poslouchal. Vzpomeneš si, co bylo naposled? No, tak já teďkon mám velkou radost, si dělám pořád třeba s kapelou Toutou, poslouchám hodně. A jeden den Fire si pustím taky. A teď hlavně teda ty Toutou, protože ne, že bych teď objevil, ale protože to vlastně chystám na koncert, který budeme dělat s Big Bandem, tak se učím i texty vlastně. Mm-hmm. K tomu se taky potom ještě dostaneme, protože o tom něco málo vím. Každopádně ty samozřejmě jsi syn slavného otce, tvůj tatínek tady byl před půl rokem. A slavné matky. A slavné matky, pochopitelně taky, ale když se bavíme o té hudbě, ačkoliv maminka taky zpívá samozřejmě. Jak tě tohle prostředí formovalo? Jak vlastně dalo se tomu nějak jako vyhnout? Kdy jsi uvědomil, že vlastně je to jinak, než mají třeba spolužáci? No tak... A teď myslím hudebně samozřejmě hlavně. No hudebně... Já to vezmu od začátku. Já jsem vlastně začal poměrně brzo hrát na klavír, někdy v 6-7 letech. Někdo začíná i dřív, ale já jsem začal v 6-7 a... Začal jsem chodit do Bambini di Praga, začal jsem chodit na bicí, na klarinet, už trošku později teda. A vlastně tam vlastně jsem si, už vím, kdy jsem si to uvědomil. Uvědomil jsem si to tehdy, když mě zakázali bruslit. Že nesmíš prostě chodit na led, aby si nezlomil ruce. Mm-hmm. Tak já jsem říkal, to je nějaký divný. To je nějaký divný, asi mají nějaký záměr, ale proč bych nemohl chodit bruslit? Já vlastně neumím bruslit. A kdo ti to zakázal? Rodiče? No, rodiče mi to zakázali. Máma se toho hodně bála, abych se jako a podle mě se toho spíš bála jako obecně matka, že se prostě bojí, aby se něco nestalo svýmu dítěti. No. No a vlastně tam, když jsem začal chodit, navštěvovat ty kroužky, musel jsem začít jako nějak jako cvičit, že jo. Kluk, který chce vlastně chodit ven a hrát fotbal, vůbec ho nezajímá nějaký ty, tak praktikuju to i na svých dětech, bohužel už teď, no. Dáváš si pozor, aby se nezlomili ruce, aby mohli taky, protože vím, že taky muzicírujou samozřejmě tvoji synové. Jo, dávám si pozor, ale Felix chodí na lacrosse, už si zlomil palec, takže já to nechám to bejt. Lacrosse na Mrázovce, tam jsme se konec konců potkali, protože ano, viděl jsem tě u stadionu. No ale zpátky k tobě, takže klavír, ale nakonec si stejně skončil u dechů vlastně. Bylo to takový, že jsi to viděl doma, pořád ty dechový nástroje, nebo to máte v genetické výbavě? No, ne, my jsme, táta byl vlastně z rodiny, jeho otec byl doktor a vlastně ve Zlíně chodil se učit, on vlastně vyučený Švéd v podstatě, já nevím, jestli to tady možná to tady říkal. Mm-hmm. Myslím, že jsme se odmavili. A on prostě zkrátka, pak se ten klarinet zamiloval a já když jsem to doma všechno tady nástroje viděl, klavír, klarinet, saxofony, tak já jsem to samozřejmě jako každý prostě zvědavý kluk si to chtěl vzít do ruky a chtěl to zkusit, že jo. No, tak jsem to zkoušel, až jednoho dne prostě řekl tak, je vidět, že máš talent, takže tě dáme k mému kamarádovi, panu profesoru Polívkovi a tam začneš prostě chodit na ten klavír a na ten klarinet. No a já jsem, mě to zase tak jako úplně jako nebavilo, já jsem spíš tíhnul bicím, mě strašně bavili bicí, měl jsem doma bicí, rodiče mi koupili bicí, to byly takový červený Amaty, já nevím, ty hrá mohly stát třeba 15 000, což bylo docela dost. A máme do dneška, máme na chalupě a vždycky na to koukám, prostě co to bylo za strašný randál, to vydávalo. Dneska jsem si koupil už vlastně elektronický. Jasně.
a dělám randál elektronicky. No. Hrál jsi tehdy s nějakýma rockovýma kapelama? Já pokud vím, tak vlastně jsi byl fanoušek grunge, jak jsme se o tom bavili, nějak jsi to nakousnul. Jak to vlastně bylo s tím, co jsi poslouchal jako mladý, na čem jsi vyrostl? No úplně jako malej, já jsem... No, mladej, promiň. No, ne, tak mladej. Jasně, jako malej. Malej, já jsem to měl... samozřejmě u nás pořád jeli písničky jakože od té dády, ale vlastně to byly písničky, že jo, Ivana Mládka, Loufanánka, byly tam písničky Pražský výběr, prostě Lucie, já jsem se zamiloval, když vyšla In the Sky, tak jsem se zamiloval do Davida Kollera, do Lucie. Černý anděle, to prostě bylo, to byla modla. A od té doby jsem miloval Lucie, poslouchal jsem Lucie, Michael Jackson, i tam Karel Gott taky proběh, že jo, to jsem se nemohl vyhnout. Nešlo tomu. Vyhnout, přesně tak. Ale jako to bylo, vždycky to dítě se do někoho zamiluje a pak ho nenávidí, že jo. Takže miloval jsem Michael Jacksona, Karla Gotta a pak jsem je nenáviděl a pak zase postupem času jsem řekl, ježiš, to je výborný, to jsou super. No, Lucie mám rád vlastně do dneška, že jo, to je prostě skvělá kapela, Vanastovky, Pražský výběr, jsem už jsem zmínil, ten jsem se teda musel naučit poslouchat, protože máma byla, nebo jsou kamarádi s Michalem a já jsem Pražský výběr, na mě to bylo v těch, nevím, 12, 13 trošku složitý. Možná ještě dřív to bylo 90, takže na mě to bylo docela složitý, ale vlastně hned se mi líbil Hrabě X, to mě oslovilo hrozně. A to byla vlastně, ta hra vyšel takový komplet Pražského výběru, já nevím, jakým to bylo roce, 95, 96, když měli ten Monster koncert na Spartě. Ano, ano. Jo, tam jsem byl vlastně a od té doby jsem to začal poslouchat a takže pak pozvolně zase přišlo do toho popu, George Michael, toho mám hrozně rád a tak všechno, ale vlastně od těch 14-15 začal ten teenagerský věk a 8. a 9. třída, tam vlastně už jsem objevil Nirvánu, Black Sabbath, Led Zeppelin, Doors, Yes, prostě úplně všechno, co hrál jako už vlastně bylo, co se ke mně mohlo dostat, takže to jsem všechno začal poslouchat a vlastně Nirvánu jsem poprvé, nebo tady ty R.E.M. a tady to, jak vlastně byla ještě MTV, hodně v televizi, že byla to ČT1, ČT2, ČT3 a na té ČT3 hrály tady ty MTV prostě. No tak tam jsem si to prostě, na mě to úplně, jsem byl v šoku prostě z Nirvány a z R.E.M. Takže tam jsem vlastně začal tohle poslouchat. Tehdy asi Out of Time deska, že jo, no, Losing My Religion. Ano, určitě, no, a samozřejmě Nevermind. A pak jsem to nějak opustil, taky tam byla Erasure, taky to bylo I Love to Hate You, to byl takový světový hit, že jo, prostě úžasný. A tohle to všechno, co te hrál, prostě strašně frčelo a pak jsem nějak od toho opustil a začal jsem prostě taky trošku se věnovat té klasice. No ale vlastně potom na konci 9. třídy, že jo, už se zase ke mně přes kamaráda dostala ta Nirvana. A začalo to prostě úplně jasně, to jsem prostě úplně okamžitě, já jsem teda neuměl na kytaru ani brnknout a vlastně všechno jsem se naučil sám, od baréček až po nějaký prostě obraty, aniž bych někam chodil, sám jsem se to všechno naučil, uměl jsem všechny desky na spaměť, jak texty, tak ty kytary, riffy, ty sola. No a udělali jsme si revival, který si myslím, že byl docela jako hodně dobrý, že byl jako autentický, že, protože my jsme třeba hráli v Batalionu, který dneska už bohužel neexistuje, tak tam prostě bylo natřískáno, tam bylo tolik lidí, nebo rokáči, že jo. My jsme konkurovali ještě jedný Nirváně, která taky tam jako ty... Pak, ve vagónu možná ty někde. Pak nás byli právě v Rokafé. My jo, jsme byli v Batalionu, oni byli v Rokafé a pak se na nás přišli podívat, byli jako, to řeknu slušně, naštvaný, že jim děláme jako, že jim děláme prostě tady konkurenci a byla to sranda, my jsme tam prostě hráli tady ty pecky a byl to hrozný punk, bylo to výborný a strašně rád na to vzpomínám vlastně a díky tomu vlastně pak jsme vlastně začali, já jsem začal si vymýšlet svoje písničky a tak jsme tak nějak jako
ten přelom toho tisíciletí 99, 2000, 2002, 2003, jsme tak jako jezdili různě po republice právě tady s tou s kapelou Nails a pak jsme měli ještě kapelu Glance, ještě zase s jinýma lidma a do toho jsme občas to hráli. No a pak jsme se rozpadli. Poslední koncert, který jsme vlastně udělali, bylo na výročí úmrtí Kurta Cobaina 10 let. Mm-hmm. A tam vlastně už... To bylo teda 2004, asi tím 2004, pádem 2004, ano, někdy, přesně nevím, jestli to byl duben. Myslím, že byl duben, myslím, že v duben. Určitě to bylo, ale nevím, jestli... jestli ten koncert. Jestli to přesně bylo, možná to dokonce i bylo, ten den, jo. Na den přesně, ale zkrátka to bylo, tam to Rock Cafe bylo úplně, to bylo narvaný a to jsme hráli jako takový ten, jak máš tu desku Muddy Banks from the Vyškech, ten live, tak to jsme tak nějak jako postupně jsme si to takhle, jsme to jako skopírovali úplně. No a já jsem vlastně chtěl říct, proč to vlastně bylo tak dobrý, protože my jsme někde hráli v tom batalionu a byli tam nějaký Američani a říkali, to není možný, to je geniální jako pronunciation, jako ta výslovnost, to je úplně úžasný, jo. To je prostě, to máš úplně stejně, to je jako, to zní úplně výborně. No takže jsem byl jako, já to jsem byl hrozně rád, že jako se nám to povedlo, no a pak vlastně kluci vlastně vůbec neuměli hrát, my jsme taky neuměli hrát, jo, ale prostě na tu Nirvánu to stačilo nějak a byli jsme dobrý, jako no, takže pak jsme si ještě pozvali nějaký jiný hosty, pak jsme vlastně hráli na ty svoje věci a když celý rokáč zpíval tvoji písničku už tehrá, protože oni už pak začali chodit i na nás jenom, nebo nejenom na tu Nirvánu, ale i vlastně chtěli slyšet i ty moje písničky naše, že jo, takže to bylo takový, to byl nejlepší, jeden z nejlepších zážitků v mém životě, když celý rokáč zpíval tvoji písničku. Když jsi zmínil ty koncertní programy Nirvány, samozřejmě slavný je taky jejich Unplugged, to jste neskoušeli? Jenom pár písniček. Právě na tom výročí jsme udělali ke konci, jsme udělali, nebo v průběhu, já už to nepamatuju, byli jsme všichni strašně high, se tak řekne, že jo, dneska. A jsme to prostě, měli jsme tam samozřejmě All Apologies bylo s čelem. A tak dál. A myslím, že i About a Girl jsme možná udělali Unplugged, ale jinak ne, jinak jsme to hráli natvrdo. Jaký k tomu máš dneska vztah, tý Nirváně, a kterou třeba máš nejradši desku nebo písničku od nich? Asi jsme z Like Teen Spirit, asi klišé, že jo? No a já mám rád i ty, všechny ty ostatní, to Alice in Chains, Soundgarden a tak dál. A musím se teda přiznat, že mě trošku minulý Pearl Jam, ale nevím, je to asi mojí pohodlností, nebo prostě jsem byl tehrá úplně zamilovaný na ty Nirvány a Alice in Chains se mi líbí strašně moc, to byly takový dvě prostě moje modly, no, jak se k tomu dneska stavím, hele, jak se, když to slyším v rádiu, tak si to nepřepnu, takhle. Nicméně vrátil se potom zase k dechům, ale vlastně ne k saxofonu, který teda jako by se možná jako nabízel spíš, ale klarinet. Já vím, že jsou tam vlastně podobnosti, že konec konců saxofon má plátek, že jo, klarinetový vlastně a tak dál, ale v čem jsou pro tebe tady ty rozdíly, ty nástroje rozdílny a proč jsi rozhodl pro sladké dřevo? No, já jsem se pro to úplně nerozhodl, ale jak už jsem řekl, ale vlastně já když jsem pak už byl na té konzervatoři, tak jak jsme pořád hráli tu Nirvánu a pořád jsme někde pařili a pořád jsme někde koncertovali právě tuhletu hudbu, tak ten profesor už byl ze mě úplně nešťastný, zoufalý, říkal, jako jak to chceš dát dohromady, prostě tady tuhletu, tady tenhletu, ten punk nebo ten grunge s tímhle, tady prostě s tou klasickou hudbou, že na ten klarinet, a říkám, no, to je úplně normální, to je v pohodě. Jsem mu dával nějaký prostě příklady, třeba Metallica taky udělala tady koncert se symfoniákem, že jo. No, tak jako, já jsem musel začít cvičit, musel jsem, my jsme se vlastně naštěstí rozpadli. A neměl jsi dilema teda tím pádem. A já jsem musel začít cvičit na ten klarinet, aby mě jako, abych neměl problémy, aby mě nechtěl třeba vyhodit nebo tak, že jsem začal cvičit. Začal jsem prostě víc poslouchat tu klasiku. Tím, že vlastně jakoby kluci odešli, nějak se úplně jakoby, nechci říct, že by se někam neposouvali, ale zkrátka já jsem potřeboval začít něco dělat pořádně a potřeboval jsem
začít pracovat jinak a vlastně tím, že vlastně už od nás bude šel basák, tak najít někoho jiného bylo těžký. Už v té době nikdo nechtěl zkoušet, všichni už prostě chtěli prostě hned rád za peníze a já jsem začal prostě cvičit ten klarinet, jsem začal brát poctivějc a na saxofon jsem ještě vůbec neuměl, vůbec ani ve škole. Já jsem potom až myslím v pátém ročníku začal cvičit na ten saxofon, nebo v šest, když už jsem se dostal na hamu z pátého ročníku, tak jsem vlastně musel začít cvičit, protože mě dostali, stal jsem nějaký lano od pražského saxofonního kvartetu a musel jsem se zase od píky zase naučit na ten nástroj. Je to, vlastně jsou to flétnový hmaty, by se dalo říct za ten základ, ale příčná flétna. Teda problém, zobcová. Ano. Ale vlastně v té puse je to trošku úplně jinak, protože je tam na ten klarinet je větší odpor a je to zkrátka těžší, je to těžší na dech, těžší na prsty, na nasazování a tak dále. Ten saxofon si myslím, že to bylo jakoby lehčí se na to naučit. Samozřejmě já jsem nejdřív měl strašný problémy s tónem. Mi to vůbec nehrálo hezky na tom začátku, že? Ale pak jsem táta mě dal hubičku, kterou vlastně on má dvě hubičky, má svoji a pak měl ještě nějakou náhradní a tu to byla dejme tomu identická s tou, co měl. A na to jsem potom začal hrát a začal jsem nacházet ten zvuk a ten se mi strašně začal líbit. Mně se to líbilo už jako v dětství, ten jeho zvuk. A dneska můžu říct, že vlastně ne, že máme stejný zvuk, ale hodně to napodobuju. A chci to takhle dělat, líbí se mi to, je to prostě... Odkaz? Je to sound, jo. Každý ten muzikant musí mít nějaký svůj sound, aby byl rozpoznatelný, aby byl, což otec vždycky byl, jakmile jsem ho slyšel v televizi nebo v rádiu, hned jsem věděl, že to je on, hned jsem ho poznal. A takže tohle se mi na tom začalo líbit a člověk to pochopí všechno zpětně a když je člověk mladý a blbej, tak si myslí, že ježiš, ty jsi moc chytrý, ty víš všechno nejlíp, ale je to skutečně tak a člověk do toho rozraje a myslím si, že to teď on takhle dělám a že jsem s tím spokojený. Měl jsi vlastně i nějaký takový jako období, kdy jsi vyloženě chtěl vědomě se vzbouřit proti tomu Ježišmarja, té furt, autoritě a s tou hudbou a to byla ta nirvana, ten punk? To bylo celou dobu, to bylo od začátku až do doby, kdy uhodil nějaký 23. nebo 24. rok mého života a objevil se cover Nirvány od Paula Anky. Mm-hmm, ano, ano, jasně. Deska Rock Swings. Ano. A tam jsem říkal... Smells Like Teen Spirit, ale tam zpěl. Ano, Smells Like Teen Spirit, ale byl tam i třeba Black Hole Sun, ano, předělávka, ano, ano. Jo. Říkal, to je geniální prostě, zní to úplně božsky, jsou tam ty harmonie, ten aranžer, to byl nějaký kanadský aranžer, úplně úžasný, který to prostě povznes úplně někam do vesmíru. A já, když jsem mu to zaspíval tím swingovým tím, tak on úplně čuměl a říkal, to je bomba, to musíme udělat. A udělali jsme to prostě v Lucerna Music Baru na nějakém koncertě. A od té doby vlastně s nima jezdím, udělal jsem si svůj repertoár vlastně rockových věcí s big bandem, ale nejenom, jo. A baví mě to strašně, je to skvělý. Dělám to furt, no. Ty jsi zmiňoval, že jsi studoval konzervatoř státní, pokud se napletu, státní konzervatoř, potom HAMU. A co ti vlastně tyhle ty školy dali? Jak zásadní pro tebe bylo tady to klasické vzdělání, až vlastně nejdál skoro kam jde v té hudbě dojít, dá se říct? No, určitě. Zásadní, protože já dneska diriguju orchestry, jo, diriguju v Karlínském divadle a vlastně mám rád klasickou hudbu, poslouchám ji hodně a vlastně je to nepřeberné množství zvuků, vědění těch autorů, kteří byli prostě geniální. Ten Bach samozřejmě, že třeba ten byl zkrátka objeven po strašně dlouhé době, už v té době vždycky ty geniové jsou zatraceni a pak jsou najednou objeveni a jsou
jsou zvelebováni a prostě já myslím, že jsem moc rád, že jsem dostal tohleto klasické vzdělání. Já jsem tomu byl vedený od začátku, už u klavíru jsem vlastně dělal jenom klasiku. Pak jsem chodil na takový kroužek ke klavíru v té Zušce, kde jsme měli vlastně takovou jazzovou, tam já jsem chodil na jazzovou harmonii, na jazzový klavír vlastně. Pan profesor Bartoškovi, který byl úžasný jako vlastně autor a jazzman. A v té době nás to strašně bavilo, měli jsme svoji vlastně takovou kapelu, takový mini big band, by se to dalo říct. A já jsem tam teda na klavír nehrál, jsem tam hrál na bubny, ale hráli jsme prostě ten jazz, nebo snažili jsme se hrát. Byl tam úžasný klavírista Filip Novotný, který už v té době byl, jak byl, na to, jak byl mladý, tak byl skvělý a mě to na ty bicí hrozně šlo. Na klarinet jsem ještě vůbec ani možná ani nehrál, nebo jsem teprve začínal. Klavír mě bavil, to jsem se dostal jako docela i daleko, co se týče klavíru. Já jsem toho potom na konzervatoři zneužíval, že jsem nemusel cvičit na klavír, na obligátní klavír. A prostě jsem čerpal z toho až do čtvrťáku, takže jsem to trošku, k mojí škodě jsem to flákal. Ale takže zásadní určitě a pak na konzervatoři jsem měl taky štěstí na profesory, pan profesor Melmuka na ten klavír právě. Já jsem, když už jsme hráli něco nového, nebo když jsme se dostali k něčemu i tomu starému, tak jsme to úplně třeba i rozebrali jinak. I tu blbou, nebo nechci říct blbou, ale jednoduchou Annu Magdalenu Bachovou. To zná úplně každý. Tak pan profesor, my jsme to rozebírali jsme úplně i ty trilky, jak se to všechno mělo správně hrát, jak to prostě všichni vlastně hrajou blbě. Uh-huh. A jak se to vlastně má hrát správně a jak jsou ty správné trilky a to správné prostě vedení toho hlasu. Vlastně přešli jsme i na ty různé fugy a tak dále, co už já dneska neumím a musel bych to cvičit, ale třeba někdy se k tomu dostanu a k temperovanému klavíru, což je velmi těžký. Tam je ta první, to první preludium, to pak ten Gounod napsal z toho Ave Maria, že z toho udělal později. Takže tam je to, pak jsou ty fugy a tak dále, takže tam je to úplně geniální a kdo si to umí zahrát, tak kdo tomu jako trošičku přišel na chuť, tak prostě je absolutně odzbrojen od toho a je to úžasný. A všichni to vlastně i tady tyhle ti klasický muzikanti si určitě si z toho berou vlastně hodně, protože že jo, i já nevím, různý americký rockový muzikanti. Tady Manzarek třeba, že jo, Beach Boys, tam je to právě, to jsem chtěl zmiňovat, protože tam vlastně jsem někde četl takovou, ano, promiň, že tě přerušu, takovou jako analýzu, dá se říct, že jak se ta hudba proměňuje v těch 50. 60. letech vesměs hodně těch muzikantů rockových vlastně vycházelo, čerpalo z klasiky, z klasického vzdělání, v té hudbě se to projevovalo těma harmoniema a tak dál, a čím dál víc to vlastně ustupuje a tím míň je toho vlastně tím akordově a harmonicky chudší, dá se říct, je současná populární hudba, protože nemá ten klasický background. Vnímáš to taky takhle? Určitě. A když poslouchám tady tyhle ty staré nahrávky a pustím si dneska prostě Led Zeppelin, Stairway to Heaven, tak prostě, nebo Proko Harum, no tak prostě je to... To je dokonce klasika. Voyager Shade of Fail, to je vlastně obšlehnutá nějaká melodie. Přesně tak, no. No tak je to úplně evidentní, jo. A v té big bandové zase tam je to jsem se taky jednou tomu věnoval, Barok Jazz Quintet, co založil Jiří Hlaváč, tak tam jsem měl na škole takový období, že jsme hráli tady ty právě ty Barok Jazz věci, nějaký grupek, nebo jsme si taky vymýšleli svoje vlastní věci a dělali jsme právě takovýhle experimenty. Je to fajn, je to dobrý, ale už úplně se tomu nevěnuju, takže nemůžu se věnovat všemu.
i když bych třeba chtěl, ale tohle jsem teď opustil a možná se k tomu zase někdy vrátím, protože ono je to totiž hodně náročný, musím říct. Jo? Je to náročné, aby to bylo, když už to má být teda opravdu přesně zahraný a úplně všechno bez chyby, tak je to opravdu těžký se to naučit a zahrát to, aby to bylo jako opravdu precizní a tak, jak to má být. Protože je to tam všechno vypsané a pak je zase ta nějaká teda ta improvizace, ale ne, já jsem dělal tu klasiku spíš na ten klarinet, ten klasický repertoár, ty koncerty a ty sonáty a pak teda mě hodně bavila ta symfonická hudba. No. Dneska vlastně ty dechové nástroje nejsou v pop music až tak exponované, jako byly dřív. Dneska se to hodně všechno dělá, samozřejmě syntezátory i vlastně takový ty jako steps vlastně už jsou spíš jako syntiákový než to, co dřív dělali ty dechy. Možná trošičku rozdíl nebo změna byla v době, kdy Amy Winehouse, že jo, trošku uživila zájem o to klasický Motown. Vnímal jsi taky tehdy nějak, jako, že by byl větší zájem jako o dechový aranže třeba? Jak je to jako na české scéně teďka s poptávkou po dechách? Já myslím, že hodně, že se to hodně jako... Frčí retro teďka zase. Já jsem si totiž, pak když jsem zkoušel zase nějakou jako, dělat jako jinou kapelu nebo skupinu, tak jsem chtěl tam mít to klasický rockový trio, ale chtěl jsem mít za sebou ty dechy. Mm-hmm. Chtěl jsem tam mít ty žestě. A takže si myslím, že hodně to jako využívají, že jo. Taky ono je to totiž trošičku umění to napsat a ne každému se to podaří. Mají to spousta, jako naše kapely český to mají některý a některým to nezní úplně dobře. Třeba Jar to mají úžasně, ty to umějí. Jo, a nebudu říkat, kdo to neumí, nebo komu to nezní tak dobře, ale myslím si, že třeba J.A.R. to mají, to jsou vynikající muzikanti. Já nevím, kdo to tam píše, jestli Roman Holý, asi jo, nebo jestli si to rovnou zkusí a zahrajou, nebo to někdo zaranžuje. Takže ano, určitě, 100% dechy kupředu. Ty jsi, jak už jsi zmínil, taky od roku 2009 pravidelným hostem Big Bandu Felixe Slováčka, tedy svého tátu. Jak se vám vlastně spolupracuje, když jste na jednom pódiu? Jaký to je? No, super. Dneska můžu říct, že to, si to strašně užíváme. A že prostě je to... Já vidím, že jemu to předává roky života. Že prostě si to užíváme. Jeho to baví, mě to strašně baví, kluky to baví. A když to všechny baví, tak je to prostě, je to dárek, jo, není to prostě, že někdo někam musí přijít a odehrát to, vezme prachy a odejde. Zval prachy a vypadni. Jo, přesně tak, přijezd, prachy, odjezd, jo. Tak a když máme, budeme mít koncert, nebo máme pravidelné koncerty jednu za dva měsíce, v Semaforu, v divadle, takže tam všechny zvu, tam se přijďte podívat, jak nás to baví. O tomhle programu jsme se bavili, vím, že byl v září, teď bude v listopadu taky jeden, asi ještě předtím, než tenhle ten díl uveřejníme. Ty jsi právě zmiňoval, že tam hrajete věci právě jako od Earth, Wind & Fire, Toto a tak podobně. Co to je vlastně za program? No, my to v podstatě poskládáme trošku jinak a v tom září jsme to měli, to byly spíš moje narozeniny a udělali jsme to takový, byla tam hodně big bandová hudba, byla tam hodně právě ta rocková, jak už jsem o ní říkal, třeba Brian Setzer a takhle. No a teďkon vlastně už je to trošičku vánočnější a já abych, nechci být s každým za dobře, ale udělal jsem si prostě, napadlo mě, že by bylo hezký, kdyby tam i zaspívali nějaký ty lidi z toho Semaforu, z toho divadla. Takže máme vlastně vánoční koncert, který nebude úplně vánoční, ale bude tam vlastně, budou tam zpívat i herci a herečky z divadla Semafor. A bude to vlastně takový první díl, protože všichni se tam nevejdou, to by jsme tam byli 4 hodiny, takže teď bude první díl a v únoru bude ten druhý díl s těmi hercema. No a vlastně se to skládá hodně právě z jazzový, swingový hudby, starší od Glenna Millera až po současnost. A
pak vlastně já tomu vždycky říkám, a teď vám zahrajeme to taky, co nás jako hodně baví, a to jsou právě ty Toto In and Fire, a máme vlastně k tomu Anička, moje sestra, tam taky zpívá, máme k tomu vlastně ještě dvě holky, takže mám za sebou sbory. Jasně. A Anička taky zpívá, takže je to super, takhle se vlastně doplňujeme. Oni dělají sbory mě, já dělám sbory jim. Jo, a celou kapelu to baví. Teď právě chystáme už další nový aranže právě i od těch Toutou. Takže je to hodně náročný, aby to bylo jako super. Takže je potřeba hodně zkoušet. Samozřejmě těch 22 lidí, nebo kolik nás tam je, že jo, včetně zpěvaček, a tak se nikdy nemůžeme jakoby sejít, takže vždycky je to jakoby na jednu zkoušku, ale za to teda jako intenzivní, a pak to večer jako rozjedeme. Já myslím, že tam je takový jakoby pelmel úplně všeho, právě od těch Rock Swings, jak jsem říkal, ten Brian Setzer, pak je tam i něco, musí tam zaznít i něco českého, takže teď právě využíváme toho, že to je v tom Semaforu, takže hrajeme i vlastně určitě zazněj jako i semaforské věci. Tak ty tam vystupuješ v 9000 klarinetů a několika dalších představeních, taky mimo jiné. Takže je to jakoby, je dobrý, že vlastně ty lidi to mají rádi, aby tam nebyla jenom angličtina. I já jsem na to taky přišel, že není dobrý zpívat jenom anglicky, ale i česky, a že mě to, naopak mě to baví mnohem, nechci říct mnohem víc, ale baví mě prostě zkrátka zpívat i česky a české věci, původní vlastně, a myslím si, že si tam každý něco najde, že se to v září se to strašně líbilo. Teď je to znovu vyprodaný, takže uvidíme. No. Ty teda diriguješ, hraješ na klarinet, zpíváš, asi aranžuješ vlastně taky, a pokud vím, tak snad i učíš. Ježiš, učit, to už jsem... Tomu se nevěnuješ. To radši ne, já jsem to nechal, protože... To jiným. Ale já dokončím ještě otázku. Čemu z toho se vlastně věnuješ nejvíc? Co tě nejvíc vytěžuje a čím se vlastně nejvíc cítíš být teda? No, já do toho dělám ještě i herectví, takže, ano, samozřejmě. Takže to divadlo je hodně zaplať pámbu, že dělám i divadlo, protože máme hodně představení a máme toho docela dost jezdíme, jak se Semaforem, tak Kalich a hudební divadlo Karlín. Já jsem hrál ještě na Jezerce asi 3 roky a teď hrajeme nově ve Strašnickém divadle, kde jsou vlastně, kde se to tak jako zaměřuje na francouzské komedie, jo? To jsou ty úplně ty dveřovky, jak to musí navazovat, tam to lítá, prostě jeden za druhým, to šílený, je to těžký, je to fajn, baví mě to. No a takže jako co se cítím, úplně aranžér se necítím, to teda ne, to určitě ne, ale dobře, ale jakoby co se teď hodně se věnou tomu dirigování, to mě hodně baví. A samozřejmě ten zpěv s big bandem a hraní v koncertech prostě po vlastech českých, no, to mě baví. My jsme dokonce měli i nějaký koncerty s mým kamarádem Vačeslavem Grochovským. Jsme založili festival a v rámci toho festivalu jsme měli nějaký koncerty i v zahraničí, třeba v Americe nebo v Rusku. Do Ruska se teď nepodíváme určitě, no, ale možná ani do té Ameriky. No. Ty jsi možná vlastně první dirigent, který hostem tohle pořadu. A když vlastně máš před sebou tu partituru, vysvětli mi to laicky, tak tam máš opravdu jako rozepsaný vlastně všechny nástroje, každý zvlášť a každý na jednom řádku? Nebo prostě, a jako opravdu udáváš ten rytmus? Jak to funguje ve stručnosti? Přesně jak říkáš, je tam absolutně všechno vypsané a všichni chtějí, je ideální všechno ukázat, ale někdy to třeba nejde úplně všechno ukázat, ale je ideální samozřejmě, aby tempo je nejzákladnější věc, aby bylo přesný tempo, aby to bylo, aby to sedělo a aby se to všem hrálo dobře a těm zpěvákům, aby se to dobře zpívalo. No a samozřejmě tam máme prostě v partiturách ruchy, vítr, že jo, teď tam má přijít prostě, je tam ten recitativ, do toho ta scénická hudba, sbory, prostě
je tam úplně všechno a mě to hrozně baví. A baví mě na tom ta výzva, ta zodpovědnost, na to mě baví. A baví mě to tvořit tu hudbu a dělat to. A baví mě, že to baví i ty všechny ostatní. To mě na tom nejvíc baví. Když se takhle podíváš do partitury, já si pamatuju takovou tu scénu z filmu Amadeus, kde vlastně ten Salieri tam dostane ty partitury a teď mu to zní v těch uších, ne, a hnedka. Ne, jak to funguje? Ne, takhle to, mě, takhle to nefunguje. A jak to funguje? Takže vlastně musíš se opravdu představit. Možná někdo to je. Jasně. Asi jo, já ne. Samozřejmě, když se na to podívám, tak určitě nějak tu hudbu vidím. Ale že bych absolutně přesně věděl, jak to je, jako to bylo v tom filmu, to ne, takhle geniální nejsem, ale do určitý míry ano, a do určitý samozřejmě do určitý míry vidím, že prostě vidím, co se tam děje zkrátka, no, a už prostě jakoby čím víc vlastně ten člověk se v tom pohybuje, tak už tam je taky nejdůležitější hlavně všechny ty nástupy ukázat, to je vlastně jako nejdůležitější nástupy a vlastně hodit to buly takzvaně a vlastně i to správně uzavřít a samozřejmě tam, kde se to zpomaluje, zrychluje a to všechno prostě hraje roli, prostě udělat tu hudbu tak, jak tam má být napsaná, tak, jak je. Samozřejmě já dneska v dnešní době si můžu pustit nahrávku, vůbec naučím se to z nahrávky a umím to jako písničku, že jo, takže to je vlastně výhoda v dnešní doby, že jo, tehdy prostě žádné nahrávky nebyly a všichni to museli, ale byli takový geniové, kteří prostě samozřejmě to ten Smetana, který byl hluchý, jak poleno, chci říct, jo, tak prostě on to prostě napsal tak geniálně, prostě jako už hluchý. To je neuvěřitelný, on vlastně už tu mou vlast, myslím, psal hluchý. A je to prostě, je to neuvěřitelný, takže to je prostě ta genialita a ta píle toho člověka, který se takhle vypracuje. Jo, takže já myslím, že takhle plný nejsem. Na začátku jsme se bavili o tom, že jsi ze slavné rodiny a věnuješ se vlastně stejnému oboru jako tvůj tatínek, nebo dá se říct do jisté míry. To může být samozřejmě výhoda i nevýhoda, to známé jméno. Protože výhoda je jasná, prostě otevírá to dveře, máš konexe, nevýhoda, lidi mají očekávání a říkají prostě protekce a tak dále. S čím se spotkal častěji? No, já myslím, že to bylo tak pade na pade, ale musím říct, že vždycky je pak nejdůležitější to, jak já to vlastně jakoby, jak se vlastně zaprezentuju, jak to vlastně jako zahraju a jak to vlastně třeba celý odspívám. Takže na těch začátcích jsem viděl, že mi kantoři na konzervatoři, že mi rádi pomůžou. Tam taky šlo hodně o to, jestli má někdo rád, jestli ty rodiče někdo má rád, jestli. Nebo ne, jo. Tam se to celý odvíjí. Prostě pak v dnešní době absolutně nemám někomu potřebu něco dokazovat. A člověk taky nemůže být pořád 100%, jo. A jak říká Jiří Suchý, víš, jak se říká člověku, co nikdy neudělal chybu? Zrůda. Jo, takže já myslím, že to šlo tak jako plynule normálně a že samozřejmě normálně, hele, když mě někdo zastavil, třeba když mě zastavili nějaký policajti na Moravě, ty jsi z Hodonína, myslím, že? Ano, ano. No a já jsem měl přítelkyni od Mikulova, uh-huh. A tam mě zastavili policajti a viděli, že tam je napsaný Felix Slováček, tak říkali, no tak počkej, tak a to je shoda men, nebo to je, to, no to je můj táta. Tak říká, no vidíš, a my jsme tady s tím tatínkem prostě před týdnem se viděli a někde jsme prostě byli a známe se dobře, jo. No tak jeď, ahoj, jo. A tak se může stát, hele, tak Slováček, tak toho si podáme, tak ukažte zelenou kartu, tohle, pojďte nám dechnout tohle, prostě všechno možný, takže jsem si to jako, je to kus od kusu, já prostě je to normální, prostě takhle se s tím prostě žije a je se s tím, že je dobře.
Takže někdy o tom třeba jako Nicolas Cage, tedy vlastně jako Nicolas Coppola, aby nenesl to slavné jméno a byl ve stejné branži, že by se to změnil a vlastně nežil ve stínu toho jména, o tom se neuvažoval nikdy? Že bys to změnil na Patrase, jo? Třeba jasně, no. Ne, já... ne. Ne. No. Patras je vlastně hrozně tak, trošku takový, Slováček je slavnější, zase jakoby více to ta Patrasová, ale ten Patras... A tvůj dědeček samozřejmě taky. Můj děda byl úžasný a geniální harfista a hrál x let v České filharmonii, vychoval desítky prostě úspěšných muzikantů a harfistů, harfistek. A takže já jsem na to strašně jakoby pyšnej, na ten, jak z rodu Slováčku, tak z těch Patrasů, protože z těch Patrasů mám taky hodně. Jo, všechno se to jakoby směřuje k tomu Slováčkovi, ale i ta Patrasová, ten rod těch Patrasů je silný, protože děda měl absolutní sluch, všem ladil harfy, všichni si ho hrozně vážili, byl to vážený profesor, učil na konzervatoři na HAMU, byl to absolutní jako sluchař, byl úžasný improvizátor, sednul si ke klavíru a to, co z něho lezlo z toho klavíru, to jsem jako opravdu u nikoho neslyšel. On tak sám od sebe začal hrát, prostě tak krásně to znělo a jinak, jo. To byly takové sazby různý a to bylo, mě to úplně okouzlilo v tom dětství. On mě díky němu vlastně já jsem hodně cvičil, on měl tu trpělivost, jak byl kantor, tak se mnou cvičil na ten klavír a díky němu prostě chodil se mnou na ten kroužek, protože rodiče byli tamhle jezdili, že neměli čas. On se mi hodně věnoval s babičkou a díky němu vlastně jsem... Myslím na něj hodně, když třeba jdu někde hrát nebo dirigovat, nebo mám nějaké jako být něco těžkého, tak vždycky vím, že se na něj vzpomenu a že myslím na něj, aby jako mi pomohl. Jo? Mám to tam prostě, měl jsem ho hrozně rád, on byl úžasný. Já ti moc děkuju za rozhovor, ať se daří, měj se hezky, ahoj. Díky. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.